Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa, kde budeme vařit. Hamburger se nevaří, ne? No tak taky, tak peče se houska, ne? To teraz, no ale nevaří. Maso se smaží, vaří. Uvaříme si maso, pánvi, uvaříme si housku domácí troubě a uděláme si pořádný domácí rýžovej hamburger. Minulý videjko, který mám tady pro vás připravený, klidně si na něj klikněte, což byla domácí pizza z rýžové mouky, která vypadala jako langoš, chutnala jako bramborák a jmenovala se to pizza, se vám hrozně moc líbilo a tam jsem vám slíbil, že si potom dáme pokračování číslo 2, což bude teda domácí burger, protože fitness, zdraví prostě, stravování, pořádný bomby v posilce nemusí být vždycky jenom o tresce, suchým neposoleným kuřecím masu a suchý rejži. Můžeme udělat i věci, které nám chutnají, pokud budou z rozumných, kvalitních potravin ve správném množství bílkovin podle vašich potřeb a se správnou energií, se správnýma kaloriema. Ještě než se na to vrhneme, připomínám vám, že jsem samozřejmě nejlepší kuchař na světě, když si to otočíte, jo, taková reverzní psychologie, přesně to je to správné slovo, že jo, Verunko? Tak, takže všechny moje postupy jsou samozřejmě takový, jak si je dělám. Já neříkám, že je to správně, každopádně chci vám jenom dodat trošičku inspirace. Samozřejmě můžete si všechno upravit podle vlastní chuti, podle toho, jak dobře si to chcete udělat a jak si to budete chtít ochutit. Jak jsem ještě zmínil, upravit porce podle svého vlastního jídelníčku, jo? Nemusí to být přesně v tomhle tom, záleží na vás. Tak jdem. Superhumanní hamburger začíná právě teďka. Budeme si dělat vlastní domácí housku. Hlavní surovina bude rýžová kaše. Ne mouka, ne rýže, rýžová kaše. Koukněte na internet, někde to objednáte. Každopádně bude trošičku smíchaná zároveň s rozmixovanýma vločkama, protože pokud bychom nechali pouze rýžovou kaši, tak by to bylo takový ulepený, nikdy nedodělený těsto, což je super na tu pizzu, ale je to celkem blbý na ten hamburger, protože pak se to prostě rozpadne a všechno vám z toho vyteče, což I don't like it. Takže to malinko zkombinujeme a budeme dneska dělat dva hambáče, ale budu mluvit o surovinách pro jeden, jo, takže berte to nějak v klidu. To znamená, že když budu mít například 80 gramů něčeho, nějakého toho sacharidu, tak jsem zvolil 50 gramů ty rýžové kaše a 30 gramů obecných vloček. Tenhle poměr je naprosto podstatný, takže dávejte pozor. K tomu budeme potřebovat jedno vajíčko a 100 ml mléka. Uděláme těsto, dáme to dokupy. Proč to ještě nedělám? To nevadí. Tak, připravíme si těsto. Vezmeme si velkou mísu, ve které to všechno budeme míchat. Dáme tam všechnu naši rýžovou kaši, kterou máme. Zároveň tam prdneme všechny ovesné vločky, které jsou teda namixované, což je velmi důležitá věc. A přidáme tam trošičku kypřícího prášku. Ten tam být úplně nutně nemusí, ale pokud chcete, je to samozřejmě bez problému. Trošičku to zamícháme, aby se to pěkně propojilo. No a potom tam prdneme dvě vajíčka, přilejeme všechno mlíko, což je dohromady teda 200 ml, a dáme si tam přibližně trošičku nějak soli. Potom vlastně budeme už jenom míchat, míchat a míchat a míchat a míchat, no až nám z toho vznikne takováhle pěkná těsto, no prostě těsto. Teďka si připravíme pekáč. Na pekáč si dáme papír, někdo se mě ptal, proč to dělám. Tak, protože prostě proto. Papír se lehce vyčistí, jo. I like it. No, namokříme si ruce, aby jsme mohli trošku pracovat s tím těstem. Vezmeme to, rozdělíme to na polovinu, no a potom to vlastně uděláme si z toho takovou kuličku. Kdyby vás třeba někdo štval, Veru, tak to po něm můžete hodit, jo. Ono to bude trošku víc bolet, než třeba například sněhová koule. Chytáš? Ne. Ne? Dobrý, dobrý, tak jo. Máme to, trošku to naplácáme, zase si můžete představovat, že vás třeba někdo trošku štve. Tak, uděláme z tohohle takovouhle jakoby placičku, řekněme, jo, přibližně rozměru toho hamburgeru, jak si to představujeme, vlastně ty housky, omlouvám se. A potom to můžete prsknout tady na to, trošičku uplácáte kraje, aby to dělalo takovej tvar housky. Nebojte, ono se to potom trošku nafoukne a zvětší se to. Fajn, umyju si ruce a dáme to do trouby na 190 stupňů, přibližně 25 až 30 minut. Yeah. Co děláš? Co je?
Tentokrát už to dopadlo, hele. Tentokrát lidi máme opravdu čas normálně na pořádný workout, který stihnete naplácat do tyhle ty pauzy, protože je třeba počkat přibližně 20-25 minut, než se nám to udělá, aby jsme až na poslední chviličku udělali hovězí, připravili dvě vajíčka, aby to všechno bylo vlastně teplý a zároveň nám to rozstavilo trošičku ten sejr. Takže teďka opravdu byla pauzička. Každopádně už je na čase, jo, protože ten čas uplynul a jdeme si teda připravit všechen tenhle ten zbytek. Já začnu dvěma vajíčkama a slaninou, jo, hodím to na pánev klasicky, nemusíme si vysvětlovat, jak se to dělá. Každopádně to vajíčko byste měli udělat tak nějak malinko víc, protože pokud ho, já dělám jakoby volský akorát, protože ono vlastně jakoby potom se vypustí do ty housky a pokud to uděláte hodně málo, tak vám vyteče všechno ven a pokud ho uděláte akorát, tak vám vlastně jenom trošičku zpříjemní tu housku, protože tady nikde nevidíme žádný kilo tatarky nebo něčeho podobného, jo? Takže ono s tou, jak se to řekne, hustotou prostě ty housky, zároveň všech těch ingrediencí a společně s tím vajíčkem, to opravdu není potřeba tam přidávat kilo tatarky, takže to úplně stačí. Takže tady je ten kritický okamžik, který nesmíme podělat. Jdem na to. Vyšprknul jsem si na pánev dvě vajíčka, jak říkám, dělal jsem je na volský styl, co říká sakra? Volský oko. Dělal jsem je na... Nevím, to je jedno. Prostě uděláme jako volský oko a zároveň jsem tam přidal slaninu, aby se nám lehounce opekla, propekla. A vajíčka, ještě když abych dodal, tak jsem malinko vlastně popepřil, jo? Ani to nesolím, není potřeba, myslím si, že je to úplně dostatečný. Každopádně si chcete, klidně to můžete trošičku posolit. Počkáme, než se nám to udělá. Já tu slaninu mám opravdu rád pouze lehounce udělanou a potom vlastně dáme hnedka dělat hovězí maso. Jakmile se nám to všechno dodělá, ty vajíčka a slanina, dáme si je na talíř a mezi tím si budeme hnedka muset dělat hovězí. Hovězí lehounce posolíme, rozdělil jsem si ho na dvě kousky, aby mě to vyšlo na ty dva plátky. Doporučuji to pořádně poválet, rozmělnit a udělat co nejužší ty plátky to půjde. Potom je normálně prdneme na pánev a uděláme pěkně z obou stran podle chuti, jak moc nebo málo to máte rádi. Pěkně to děláme, jo, žádný normálně crcání, mistr Aleš, občas kontrolujete bicepsy, formu, rozhodně není nic slyšet přes to prskání, to mě je jasný, ale to nevadí, prostě uděláme si hovězí plátky. Mimochodem, teďka se mě zrovna dodělali housky a jdu je vyndat. Co to, ty vogo je? To na mě to jako muselo 400krát vyjít a teďka se mě udělá tady nějaká takováhle... Klesni jsme na videu. Rozřízneme housky. Neděste se, že to prostě vypadá jakoby syrový. To je prostě tím pádem, nebo to je tím, že je to dělený z ty rejžový jakoby kaše. Prostě to zůstává vevnitř měkký jako ten bramborák, jak jsem to říkal. Vypadá to langoš, je to hamburger, ale je to z rejže. Dáme si do toho vajíčko. Samozřejmě teďka se musíme pokusit dát to tím žloutkem na tu spodní část, aby jsme to jakoby tam právě zamokřili a zavlhčili, což teda není jakoby úplně nějak nutný, protože, jak říkám, jak vidíte sami, ta houska je jakoby měkká sama o sobě. Na to jsem prsknul svoji slaninku, jo, můžete si to poskládat, jak budete chtít. Na slaninku jsem si dal hovězí, na hovězí si dám sejra, na hovězí, protože který je jakoby teplý ještě, že jo, tak proto tam dám sejra. Na sejra jsem dal trošičku salátu a přikryju to nakonec zase zbytkem housky. No a máme to hotový, lidi. Velká pohodička. Ježišimaria. Víte, co přijde teďka? Jdeme to sníst, takže se vám omlouvám, ale uvidíte, jak mě to hrozně moc chutná. Nejlepší část a závěr tohohle z toho všeho je sníst to. Bum! Hele lidi, doufám, že se vám videjko líbilo, byla to sranda zase pro mě točit, je to opravdu jednoduchý, šlo tady hlavně o takovej ten divnej, zvláštní rejžovej mix do ty vlastní domácí housky. Je to víceméně jednoduchý, dá se to fakt připravit klidně každý druhý den, nezabralo mě to spoustu času, záleží jak moc se budete crcat s těma ingrediencema dovnitř, samozřejmě spousta lidí tam dává ještě například cibuli, kyselý okurky a tak dále, rajčata. Mě to vyhovuje takhle naprosto jednoduše, upravil jsem si to podle sebe, tak jak mě
mě to chutná, můžete si to upravit samozřejmě podle sebe, jak vám to bude chutnat. No a to je asi všechno. Recepty, když tak sepsané, samozřejmě klienti najdou na VIP, kam vás samozřejmě zvu, pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, pokud byste chtěli jíst domácí hamburgery a mít z toho lepší formu, pořádně makat, zlepšit silové výkony a řešit podobné věcičky, tak jsem tady pro vás. Zkusíme na tom společně máknout. Dělejte, co vás baví, mějte se parádně a já to jdu sežrat. Veru, sleduj. A ne, že mě budeš závidět. Ne, nejlepší. Už mě to teče po ruce. Nejlepší. Tohle je nejlepší, víte? Pomoc, mám to na prstách. Tak jo, čau.